Jo, čau všem. Nacházíme se na místě, kde se před zhruba měsícem a půl, dvouma, odehrála tragédie. Byl to požár. Byl to čtvrtý nejhorší požár vlastně v historii od roku 1990. Jediný, který byl horší, tak byl vlastně Bohumín 2020, kde vlastně těch 15 lidí uhořilo. Tady uhořilo 8 lidí. Jo, šlo převážně o lidi bez domova, kteří bydleli tady vlastně v těch bůlkách, který už vlastně tady na tomhle momentálním místě nejsou. Zůstal tady akorát ten pomníček za mnou. A jinak je to prostě uklízený, vyčištěný. Nic tady není, jo. Přebývali tady lidi bez domova, byli tady nelegálně, protože to byly vlastně stavební buňky, které firma neodstranila. A my se pokusíme zjistit, jestli vlastně někdo z těch zemřelých jakoby se tady ještě nachází. A průběžně vám do toho videa hodím vlastně videa nebo fotky z toho dne, co se tady vlastně stalo, jo. Takže my se tady nachystáme a jdeme na to. Tak jo, já se zeptám, je tady někdo z těch, co zde umřeli, stále přítomný? Tady jezdí vlaky, tak to bude taky horší a šaliny. Snad bude něco slyšet. Jestli je tady někdo s námi, můžeš nám do tohohle přístroje říct, prosím, své jméno? Na telefonu mám režim letadlo, takže já to neruším, když vidíte tu K2. Tu je kočka. To, co to je toto? Tak jo. Kolik vás tady umřelo? Já už jsem to říkal, ale dokážete nám to říct? No, no hodně fouká, já doufám, že z toho bude něco slyšet. No. A taká dvojka docela dobře blíká. Kolik vás tady je celkově? Kolik tady vás tady zůstalo? Kdo jste nenalezli klid? Tam slyšet je, ale já to pak musím doma v klidu si poslechnout. Moc. My přicházíme v míru, chcem se jenom zeptat, jestli byste nám třeba mohli říct, jak se vám to stalo, nebo proč se to stalo, vlastně ta tragédie, co se tady stala ty dva měsíce zpátky. Udělal to někdo úmyslně?
Udělal to tady někdo úmyslně? Dobrý, já zatím děkuju a ještě se ozvu. Díky. Jinak klasicky. Jsou tady s Dominikem, Dave nemohl, takže teďka ve dvou nějakou dobu. Ale to nic za to nemění. Jo, možná se si říkáte, proč jsou tady blbežci za světla. Jde o to, že je to jakoby bezpečnější část Brna, ale furt není tak bezpečná, aby jsme tady chodili v noci, jo. Takže to musíte omluvit, že prostě v noci, úplně v noci semka asi nejspíš nepůjdem. A hlavně ne po tom, co se poslední dobou v Brně odehrává, což asi všichni víte. Z té přehrady brněnské, já jsem to z taktických důvodů přesunul. Takže to video bude příští víkend. Jo, protože necháme to trošku ještě utišit, protože obě dvě strany, víte jak to je. Jo, já nebudu. Proč? Ne. Protože víte jak to je. Jo, mám, no. Víte jak to je a já se nemíním jakoby na tenhle kanál tahat prostě politiku, nic takového, jo. Toto místo vypadá momentálně takhle. Jo, prostě nic tady už není, všechno je to vyčištěný, zůstal fakt tady jenom ten pomníček. A tady ten pán za mnou tady zůstal. Tento je takový stálý obyvatel tady a ten tady prostě bude žít, jo. Takže to bude jaký kratší video, já vám to prostříhám prostě s těma záběrama z toho dne, co se tady stalo, z hasičů, od hasičů a takový. A uvidíme, no, co vlastně ve finále bude z toho, co nám to řekne nebo neřekne. Takže tady to bude hodně rušený tím, že je to fakt jako hodně, hodně volný prostranství. Takže tady prostě fouká, jo. Fouká tady, sanitky tady jezdí, šaliny tady jezdí. Takže tím to bude hodně ovlivněný, ale pokusíme se udělat maximum, aby z toho spirit boxu jste něco měli. Já už jsem tak blbý, neumím ani mluvit. Jo, takže se přesouváme dál. Teď tady jenom Domča. Já to tam trošku vejš, ať neukazuju zbytečně fotku. Chceš to zkusit jenom s tou K2? To je to tady předtím blikala jak stekla. Můžeš prosím znovu zablikat na tu K2. No, chodí u tady lidi, takže to není prostě ani takový místo, kde by prostě člověk měl klid, jo. Zkusím sehnat nějaký výpovědi nějakých prostě místních a uvidíme, jestli mi něco podaří sehnat, tak vám to dám do toho videa semka. Jo, to je furt tady někdo chodí a tak, no. Jo, předtím to jelo, jak stekli až do červena. Jo, předtím jelo, teďka ne. Možná se s náma nechcou jenom bavit, nebo něco takového, víš. Vidíme, no. Jo. No, to prostě tak, no. Jo, tam je vlastně brněnský dolní nádraží, kam se vlastně chystáme taky, ale tam je to hlídaní, takže to všechno bude po domluvě. AZ Tower. Jo, já jsem si to všechno rozmazal. A sluníčko, no. Ale jak říkám, to tady byly 1, 2, 3, 4, kolik tady bylo? 5 nebo 6? 6. A nezůstala tady vlastně ani jedna, no. Vlastně všechno je uklízený. A jediné, co nám to může připomínat, tak je asi tam ta páska zákaz vstupu vlastně na té brance. Jinak tady vlastně není nic. Jo, a tam vzadu nevím, jestli tam vůbec něco je nebo není, ale vlastně je tady mrtvo. Ale paradoxně je zajímavý, vlastně tady je furt nějaká chatka tady a tady se to vlastně ani nijak nedotklo nic, prostě to tam furt je, ne jestli tam někdo bydlí nebo je to jakoby něčí chatka, ale šla tam před chvíli jako černá kočka. Nevím, co tady tohle je a hlavně, jestli se do toho třeba nikdo nedostal nebo něco. Uvidíme, no. Tady ještě takový místní nepořádek, no. Není to nic pěknýho, ale co? Tak jo, máme dotočeno. Můžete se pojádat, že tamhle vzadu jsou nějaké opuštěné budovy, do kterých pojem příště.
protože se si říkají, tam půjdem teď, ale vyrušilo nás tady nějaký docela dost podivný auto s dvouma týpkama, kteří to tady celý objíždí, jo. A nechci skončit na pekáči jako svačinka pro někoho. Pekáč. Jo, takže video jste viděli a doufám, že se vám líbí, oceníte to. Je to druhý díl, příště jdeme do trojky, bude to brněnská přehrada a ta vražda toho kuka. A jedeme dál. Čest!